Dámy a pánové, v následujících únorových dnech nás čekají některé dopravní uzávěry. Jak už vidíte, tady na Bezděkově jsou instalovány značky, které vás navedou na to, že třeba tady v tomto místě z důvodu propojky kanalizace bude od pondělí 8. února uzávěra. V těchto místech už vidíte, kde se bude pracovat. Tady ta uzávěra nebude tak dlouhá, bude trvat maximálně 2-3 dny. Další ovšem uzávěra bude z důvodu rekonstrukce kanalizace a vodovodu ve Sladkovského ulici. Ta potrvá od 8. února do 30. června. Rekonstrukce povrchu Švermovy ulice pak načas zamezí přístupu i na náměstí 28. října, kde budou probíhat práce od 10. února až do 30. dubna. Objízdná trasa bude vedena ulicí Krapčickou a poté Hochmanovou, takže pokud můžete, těmto lokalitám se vyhněte a zvolte nějakou náhradní trasu. Děkujeme za pochopení.